Dobrý večer a dobrou chuť, pokud právě večeříte. Nebo máte chuť. No co asi nemáte chuť. A to je na jinou hru než Heroes 3. Kterou by mohl být teďka Stormgate, pokud se to nebude sekat. Uvidíme, jak to pojede. Vím, že většina z vás by raději měla Heroes 3. Ale dneska to zkusíme udělat výjimku. Tak. Tak napsal jsem na Discord, jsou tam... Ježiš, já už hraju. Teďka nevím ani proti komu, no to je prdeli. Tak celou dobu to nikoho nemohlo najít a najednou je z toho hra. Tak musím hrát bohužel tu horší variantu. To znamená předpokládat, že je to Vanguard, který má toho rychlého skauta a který by mi tady přišel obtěžovat dělníky, takže musím nejdřív natěžit 15 těch surovin, nevím, co to je za surovina, tyjo. Tak. Ale není to on, protože už by tady poslal toho scouta, takže to je Infernal. A tak dobrý, tak to se bude hodit, to není ještě takový rozdíl. Naštěstí v tom začátku. Tak, zase půjdeme tady prokácet ty stromy. Tady kosím. Tak podíváme se, jak je na tom on s Expo. Výborně, zachytil jsem na cestě jednotku. To je parádní. Mám taky, ale mám tady věžku u něj už. Pod rampou. Takže to asi bude krátký proces. Takže já mám vlastně tady věžku, která je skoro zadarmo. Dělá mu problémy a zároveň budu mít. Zároveň budu mít svoji expanzi.
hlavně nenechat jeho výšku a tu svoji tam pořád mít. Já jen tam musím udržovat vizi. Tak, ještě zinvestovat ty těžiče. Jo, už má. Má sice obranu, ale já jsem ekonomicky napřed. Tak, pořád jsem ekonomicky napřed. Tady výšku. Aha. Věžka tam střílí, to, já si myslím, že tam musí mít vision, ale ona tam nemusí mít vision. Tak to je paráda. Aha, má i tady věžku, pozor. Teďka je na čase už trošku dělat nějakou obranu. Taky. A můžu dělat ten drop. A jsem teda rozjel jakoby další báze, ale to nevadí. Dobrý, ztratil čas aspoň. Tak, já mám nějaké. Jo, s jedem a pořád. Jsem nechtěl, mi uletělo. Tak, dobré je, že on, že jsem napřed. A potřebuji postavit Shadow Clad. No, tady se ztratil dost té armády. Mám nějak hodně těch surovin, ale přitom málo zlatíčka. Jo.
Ale věžka posloužila dobře. Mávišky tady, tady. Tady. O, to má dobře umístěné věšky. Magma do ní. Tady by to chtěl ten Vision. Už má tady bázi. Tak to je nepříjemné. Jsem se, že to tady zabiju a... No, tak já jsem to podělal. Naštěstí dobro zvítězilo. Tak, ale bude to chtít další. Další budovy. Tady to bohužel padlo. Já jsem si zlikvidoval ty stromy a už jedu jenom bomby. Dobrý je to. Myslím si, že jsem měl dostatečně velkou ekonomickou výhodu, abych to vytlačil, i když tam ten jeden boj byl teda dost špatný. No, to je celkem není dobrý, jak tam dupé na všechno. To taky není dobrý, když tam jdou nahoru. Tak dáme draka. Or, aha. Hmm.
Or. Bych měl přestat při prohrách psát všem, věci jsou to lakeři. Tak a teďka máme změnu. Teďka budeme hrát proti Vanguardovi. Tak uvidíme, jestli to bude lepší nebo horší. Tak musím se připravit, že přijde rychle pes. Takže rychle natěžit 15 těch Luminite, ne, Ethereum, aha, Ethereum. A už přišel pes. To nechápu tohle. To nechápu prostě, já jsem dal zaútočit. Nic se nestalo, a pak jsem dal postavit, nic se nestalo. Já prostě... No, ty jednotky se schválně hýbou debilně prostě tohleto. No, řvi si tam kamaráde. A uvidíme, jestli teda přijdou další, nebo ne. No já potřebuji ještě, aby si sekal dál. Zaspal si. Sice pozdě budovu, ale naštěstí mě za to vůbec nepotrestal. Samozřejmě mám zase trošku pozdě farmu, ale to je v pohodě. Jsem zvládl i poměrně rychle. Vision Camp máme. Tak, tady tři jsem. Tam měl dát ten rally point dřív, samozřejmě. To je jasné. Suroviny pofarmíme. Listen, please.
Your command. Our forces are in battle. Lost. Make choice. Tak, teď mám hodně fiendů. Tady chci ještě další bázi. A teďka chci ten dropík, ten jsem měl udělat úplně to dřív. Vím tady Lancelotty. Zároveň zkusíme tady mrknout. Dobrý. Tak musím ho rychle zdržet. Zdržel jsem ho, to bylo úspěšné. Tak. On už staví další bázi. Jaké divné. Jak to, že staví tak rychle? Tak ty zůstaneš tady, to je v pohodě. Tak já zkusím jít hnedka do těch katapultu. Drop teda zatím toho moc neudělal, ale vynutil jsem nějaké dobrý, takže nějaké škody to udělalo. Tady to budu potřebovat obsadit, abych mohl útočit na ty další. Na ty další báze.
words. Tohle je dobrý. Dobrá pozice. Mezitím zaútočím tady. Jsem si špatně označil budovy. Já jsem to nedal, no. Nedal, protože má moc velkou armádu. Tak ještě se chytám teda. Málo dělníků mám. A za chvilku jde drák aspoň. Postavím ještě další věže. Moja.
battle. I'm thirsty. Oh, not enough Luminites. Our forces are in battle. Need more Luminites. Choice. Our forces are in battle. Need more Luminites. Not enough Luminites. Tak, teď potřebuji našetřit na draka. No, ještě trochu. Tak, potřebuje nějak odříznout tu armádu. Všechno zabíjí. Jak to nemá, všechno zabíjí. Ti mariňáci. To je zvláštní. Prostě normálně to všechno probil, taková obrana tam byla a prostě všechno stejně hovno, to je zvláštní. To je fakt, teď já nevím, draka mám, všechny ty katapulty jsem měl. To je divný. To je prostě divný. Asi to chtělo lépe ty magmadony využívat. Protože on má prostě jenom mariňáky s těma medikama a... Nechápu to moc, no. To je divný, tyhle. A teď jsem to jako... Prostě měl roztěžnou mapu hezky, ale on taky, no. On taky. Nikdy nevím, co to dělat ten upgrade jeden, no, jsem mohl udělat, jo. Jo, tohle, já jsem měl upgradenout přece tady tohle, aha. No, dobrý. To je ono.